Já vás vítám u nového a řekl bych tak prvního speciálního informačního videa. Dneska je to poprvé, kdy přes kameru uvádím novinky. Sice je to lepší na onu tvorbu a produkci těchto novinek, ale řekl jsem si, že když už teďka mám v úzovkách v pauzu od YouTube, tak takovouhle cestou vám mohu vydávat videa o něco rychleji a bez takové té námahy editu. Také doufám, že se vám to bude líbit. A ještě jedna věc, tyhle ty videa budou o něco kratší, takže abyste si neřekli, že to bude takových 5 minut, tak je to klasika, tak to asi ne. No a první informací to asi vykopnutí. Že Zack spustil Miracles Corp. Co to je vlastně Miracles Corp? Vlastně tato korporace bude dohlížet na nové speciály a nové seriály, které budou. A ano, slyšíte dobře, s tím právě, že Mediavan bude vlastnit 60% této společnosti a Zack těch zbývých 40. Nehledě na to, že je tu právě i novější informace, že nový speciál, což bude asi 100% londýnský speciál, tak vyjde na konci tohoto roku, konkrétně ve čtvrtém čtvrtletí, je říjen, listopad, prosinec. Takže ano, slyšíte dobře, londýnský speciál byl odložen ze srpna na konec tohoto roku. Další informačka je to právě ta, že Mila Lee naznačila dubbing nového speciálu Miracles World, takže ano, a řekl bych, že Mila Lee nám tady v budoucnosti potvrdila to, že Miracles World Noldin se oficiálně natáčí, teda dubuje, jak jsme si v minulých videích naznačovali, takže počítejte s tím, že další videa by jsem tak tohle mohl rozebrat, jaký dubbing, co prakticky můžu dubovat, ale my jsme si to sice v těch minulých videích, který máte odkazem hore, se na ně můžete podívat. A ještě, kdybych se vrátil k té informaci, že vyjde nový speciál na konci tohoto roku, což je ten londýnský, tak je důležité změnit, že na konci tohoto roku vyjde i šestá série. Takže to krásně hraje do karet, jelikož ano, tenhle speciál nás má připravit na šestou sérii. Takže si myslím, že toto vydání je velice dobré. A asi jsme na konci tohoto kratšího informačního videa. Ještě zmíním to, tyhle ty informace jsou fakt jako krátký. Počítejte s tím, že tohle bude něco jako bonusová tvorba, takže jen abyste věděli, že tyhle ty videa budou fakt jako kratší, třeba 3-4 minuty, možná 2 minuty, nevím, jak to zedituju. Že já jen doufám, že se vám takový styl líbí. Můžete mě podpořit komentářem, lajkem a odběrem. Jelikož jsem si všiml, že takových 50% mě ještě neodebírá. No a my se uvidíme a řekl bych, že uslyšíme v dalším videu. Čau.